Dobrý den. S velkou radostí vám dnes představuji zcela nový program nazvaný Jak efektivně vyřešit konflikty. Jak již sám název napovídá, program je zaměřený na dovednost zvládat složité a konfliktní situace. Klade si za cíl ukázat vám, jak je možné zabránit eskalaci sporů a odhaluje funkční postupy, jak vyřešit konflikt ke spokojenosti, pokud možno všech zúčastněných osob. Program je připraven tak, aby použité techniky byly představeny v praxi na situacích a příkladech řešení konkrétních konfliktů. Při sestavování programu a výběru techniky jsem vycházel ze své 20leté praxe s klienty v roli mediátora a facilitátora. V rámci těchto rolí jsem měl možnost vyzkoušet si nepřeberné množství různých technik a postupů a ty osvědčené se staly součástí tohoto kurzu. Mimochodem, jsou rovněž součástí mého osobního arzenálu využívaného při řešení konfliktu. Co vás čeká, jakmile se zapojíte? Každý den obdržíte e-mail s odkazem do daného dne. Každý den obsahuje minimálně jednu techniku a postup, jak ji implementovat do praxe. Nedílnou součástí jsou tipy, náměty a doporučení, jak s technikou pracovat. Každá technika je vysvětlena na podkladě příkladu z praxe a tam, kde je to vhodné, jsem pro vás připravil úkoly a cvičení. Jaké oblasti program obsahuje? Základním kamenem pro efektivní vyřešení konfliktu je náš vlastní postoj a přístup ke konfliktním situacím. Zaměříme se proto na osobní nastavení a možnosti rozvoje v oblasti vlastního sebevědomí. Možná vás nyní napadá, jak si lze zvýšit sebevědomí. Není potřeba se obávat. Základem sebevědomí je soubor technik, mezi něž patří aktivní naslouchání, cílená práce s emocemi, schopnost společně hledat řešení vzniklé situace, či jak reagovat na vyhrocené situace a jak je zvládat. Naučíme se, jak procházet konfliktem elegantně a s pozitivním nadhledem a dostanete základní výbavu pro to, abyste byli schopni bezprostředně řešit konfliktní situace, do nichž se dostanete na straně jedné a na straně druhé získáte podklady pro to, aby z vás mohli být úspěšní vyjednavači, mediátoři nebo facilitátoři, pokud se rozhodnete své dovednosti dále rozvíjet. Vše, co se v programu dozvíte, uplatníte v každodenních obyčejných sporech a díky postupnému nabývání zkušeností i v extra složitých situacích. Celým programem vás budou provázet dva skutečné příběhy z mé profesní praxe. V první kauze se jedná o partnerský konflikt Hanky a Petra, kdy Petr po 13 letech manželství požádá o rozvod a pár se potřebuje domluvit na péči o děti, výši výživného a rozdělení majetku. Hlavní osobou druhé kauzy je zase Martin. Ten se čerstvě posouvá do manažerské pozice a musí čelit novým výzvám, mezi které patří schopnost prosazení vlastních názorů, rozdělení kompetencí, řešení sporů a námitek u podřízených a tak dále. Každou novou dovednost a techniku, kterou se během programu naučíme, si vždy ukážeme, jak byla použita v jedné z těchto kauz. Lépe vám to pomůže si novou dovednost nebo techniku představit, důvěřovat jí a začlenit si do vlastního repertoáru dovedností. Ještě jednou tedy shrnu, co vás v programu čeká. Každý den technika nebo dovednost využitelná nejen při řešení konfliktu, ale i v komunikaci jako takové. Tipy a doporučení na její implementaci do praxe, příklady, úkoly, akční kroky a cíle. Součástí programu jsou také materiály ke stažení a vše si pochopitelně můžete vytisknout. Pokud budete mít potřebu, kdykoliv v průběhu programu se se mnou můžete e-mailem spojit. Potřebujete vidět k programu něco více? Chyběla vám nějaká informace? Neváhejte a napište mi na e-mail, který vidíte právě zde. No a pokud máte jasno, budu se na vás těšit v programu. Mějte hezký den.